Mamy karku. Musi z nami. B teda. Tam nam podívat. S dvou hlavňovkou. To bych nerad umřel s tou karkou teď. Ze střechy slejzá, jde do trojky. Teďka tam vešel před chvilkou. Já mám jenom 25 nábojů v AK. Je tady. Měl by tady být dva. Počkej, já mu tam hodím molotov. Tam není. Tu mi začal střílet od někud. Tamhle. Je tady taky. Tam je taky. Úplně. What the fuck? Aha, tady bacha, jde do dveří, typa. Ty vole, kolik jich tam bylo? WTF, tam na konci byl jeden, tady byly dva typy, ty pičo, tady bylo lidi. A já jsem mu tam hodil molotov. Já jsem si říkal. Je to, že to přežil, ty vole. A nebo bych jsme to tady dověděli. A tady taky bude hodně lidí, bych řekl. Ty vole. 2, 4, 6. 8 lidí vidím. S náma 10. Musím trefit střechu, ty vole. Tamhle 3 lidi zvláště. No. Oh, co málem spadl dolů.
Stejně jsem četli textury. Zbraň, zbraň, zbraň. No, devítka. Lepší jak nic, no. Lepší než revolver, no. Ne. Někdo byl vystřílí. Ne, jde dola. To nade mnou. Dola jsou týpci. Dole čtyři týpci. Ukaž nahoře, nahoře nic nevidím. Ani mrtvolu, ani nikoho, že... Tu zbraň, vole. To není zbraň. Tohle je lepší než revolver. Autobrokádu. On je pode mnou, kurva. Hm. Dva týpci pode mnou. Když najdu red dot, tak ti jdu na pomoc. Protože na něj uvidím. Ty se tam nějak střílí. Já jim tam jdu pomoct. Tady zhebl někdo. Tady dva týpci zhebly. Uvidím. Dva týpci. Na schodech, pode mnou. Jo, jo, po tebou, přímo po tebou. To je mrtvej. Ne, jsem mrtvej, on měl hlavu, ten čurák. On mě vyběhl na ty schody. Ale jednoho jsem zabil full dead. Tady bacha. Tady už je. Za to challenge tu. Čo, jaký mám bacu? Dvojku. Čo, já nemám bez. Nice lag, okay. Máš vestu? Nemáš. Ty? Jeden z vás. Vai, acho que não.
What the fuck? Ty do prdele, teď jsem našel osmičku. O. What the fuck? Ty do prdele, teď jsem našel osmičku.